Tak pojď ty smrde, čekuj si tenhle beat. Nebude se smát, ale rovnou strachy blít. Sní tvoje koule, necháme ve spíši. Děda ví se k ním tutově večer přiblíží. Na kříži dohlíží, na všechny zamříží. S náma přišla hiphopová apokalypsa. Na rituálním obřadu necháme zabít psa. Spirituální písně budeme ti přitom hrát. Chorály a nály budeme na tebe srát. Při obřadu zkazatele nesmí chvět Marty. Svěcenou vodu a kamrtku budou stříkat taty. Děda by už bohužel není mezi námi. Jeho ordry jsou přes archanděla vysílány. Pekle už se kýke, své už je plnej zlostí. Bruska hrábe pohrabáče už jsou minulostí. Každý černý čurák v telce ukazuje šejny. My v kartelu se zase chlubíme svými lejny. Každý černý čurák má v klipu 500 modelek. My v kartelu jsme bábám ukradli 20 kabelek. Nahrávací studio má každá negerská pička. Nám klidu postačí, jestli čtyřka a Mike Tyčka. Je tu už půl roku, co tu děda není s námi. Nemyslete si, že po něm zbyly jenom krámy. Dědovo dědictví bylo v pohodě. Závěc jsme museli najít v pokaděným záchodě. Pitlovi připadla mučící komnata. Bylo tam víc krve než kečupu u nata. Příručka pro kata zas připadla Hrobkovi. Konkurenční repeři mi lížou Dule Kakaovi. Podle dědovi Bible jsme udělali 3 vraždy. Jsme daleko morbidnější než je Salman Rushdie. Každý, kdo si naše CD jednou najede, garantuju vám, že pak doma mrtvoli vojede. Kokuci poslouchají Viče a Kennyho Vesta. Nejmín půlka zesta má CD DJ je těsa. Prostě se největší usták a největší hasl. Doma mám víc děvek, než měl primátor Kassel. A nemyslete si, že děda odpočívá v pokoji? Někde dole mrdá někoho na hnoji. Hrobka a pitva jeho morbidní vnuce. Připravte se na svoji exekuce.